Děkuji za slovo, Soně. Já bych chtěla jenom předeslat, že to povídání naše je koncipované hodně jako skutečně úvod do té problematiky. To znamená, pokud někdo už se v tom trochu tomu jako věnujete, tak možná budete mít pocit, že třeba ty věci zjednodušují, ale právě potom od toho je ta diskuze na konci, abychom se dostali k debatě nad nějakými jemnějšími niancemi třeba. Začnu takovým úvodem do úvodu. Když jsme se s Martinem potkali, abychom připravili tuhletu přednášku, tak vlastně došli jsme k tomu, že by bylo možná na místě uvést krátkým povídáním o tom, proč vůbec feminismus, proč boj za ženská práva a tak dále. Což bych se přiznal, tak mě původně vůbec nenapadlo, protože si myslím, že třeba v našich kruzích je to něco, co už se považuje za samozřejmé. A na druhou stranu stačí jenom trochu vystrčit nos té vlastní jako sociální bubliny a člověk zjistí, že to zdaleka tak samozřejmé není. A že ty věci je třeba vysvětlovat a říkat opakovaně minimálně proto, aby se člověk procvičil trochu v té argumentaci, když pak se do takové situace dostane. Takže pokud jde o jako otázku ženských práv, ženského útlaku a tak dále, myslím si, že dalo by se říct, že v letčem z dřívější vlny feministického hnutí v 19. a 20. století měly v některých věcech snadnější situaci v tom, že nerovné postavení žen bylo něco, co nešlo dost dobře popřít, protože to bylo přímo zakotveno v právních řádech zemí. Ve Francii například ženy dostaly volební práva až v roce 1944, pokud se nepletu. Až do 60. let nesměly vdané ženy pracovat nebo si otevřít účet v bance bez povolení svého manžela a tak dále. Dlouhá léta skutečně byly velmi zákonem omezené v tom, co mohly a nemohly dělat. Naše situace dneska už je o něco komplikovanější v tom, že dost často musíme vést vůbec boj za to, aby bylo uznáno, že nějaké nerovné postavení vůbec existuje, protože dneska už samozřejmě máme rovnost před zákonem, aspoň tedy v naší evropské nebo euroatlantické civilizaci. A spousta lidí má pocit, že tím je to jako uzavřený a tím je ten problém vyřešen. Můžeme říkat, že ženy mají dlouhodobě nižší platy než muži. Na to nám odpoví, že tak prostě si mají umět říct o víc, že to je svobodná domluva mezi zaměstnancem a zaměstnavatelem a do toho stát nemá co mluvit. Můžeme namítat, že je málo žen v politice, na to nám odpoví, že jim přece nebrání nic tam vstupovat a evidentně prostě o to nemají zájem a jako s tím se nedá nic dělat, je to jejich právo a tak dále. Je to podobných věcí je spousta, všichni jsme to slyšeli už mnohokrát. Problém je samozřejmě v tom, že tahle ta představa je dost reduktivní, protože zákony nejsou jedinou věcí, která určuje chod společnosti, kromě zákonu. Tady je taky nějaký hromný soubor zvyklostí, tradic, nepsaných pravidel a podobných věcí. A z nich vyplývá nějaký společenský tlak na to, aby se lidi chovali tak, jak se mají chovat. A tyhle věci jsou sice dost hůř postižitelný, hůř uchopitelný často a hůř se taky prokazuje jejich existence, ale to nic nemění na tom, že jsou velmi efektivní, pokud jde o omezování toho, jak lidi můžou žít svůj život. Z toho plyne teda, že sama změna zákona, nebo respektive legální, jdeme tomu zrovnoprávnění, zdaleka nestačí k tomu, aby nastala ta skutečná společenská proměna, aby nastala ta skutečná rovnost. Takže z toho pak plyne, že uváděla jsem příklad nižších platů, to je jedna z takových těch jako často zmiňovaných příkladů, tak ženy mají nižší platy prostě proto, že mají horší pozici na trhu práce a nemohou si příliš vybírat. A horší pozici na trhu práce mají proto, že většina společnosti stále má pocit, že péče o dítě je výhradně prací ženy. A tudíž je to v drtivém případu žena dochází na mateřskou dovolenou, tudíž nemá šanci rozvíjet svoji kariéru, zaměstnavatel už automaticky podezřívá z toho, že mu někam odejde a tak dále. Souvisí to s tím, že
pro ženu je těžší říct si o zvýšení platu, protože, jak známo, pokud se žena dožaduje svých práv, tak je označována za hysterku společnosti a tak dále. A opět jako podobných věcí existuje milion, všichni to víme. Jsou to faktory tohoto typu, které jsou jako postižitelné, ale těžko dokazatelné, protože se to odehrává na úrovni nějakých mezilidských vztahů a tak dále. Nicméně to nic nemění na tom, že podobných fenoménů je spousta a společně dohromady vytvářejí prostředí, ve kterém pokud je člověk kdokoliv, kdo není cis heterosexuální muž, tak prostě má těžší život. Což ovšem neznamená, že ten systém nemá tak opačnou stránku, protože samozřejmě nepochybně v některých věcech jsou to i muži, kteří jsou obětí toho tlaku. Těch případů si troufám tvrdit, že nepoměrně méně, nicméně existují, takže myslím si, že osvobození od diktátu, genderových rolí a podobných věcí je skutečně v zájmu všech. Tak, to by byl úvod do úvodu. Dále téma dnešního večera je teda vztah nebo dialog, jak to nazveme, mezi feminismem a marxismem, což je vztah komplikovaný. Já bych se pokusila tady shrnout nebo vypíchnout nějaké ty základní body, na které se tam naráží, nebo které bych tam já viděla jako hlavní. Vezmu to teda přibližně chronologicky. Na konci 19. století, nebo dejme tomu jeho druhé polovině, je tady to, co dnes nazývám první vlnou feminismu, to, kde hlavním tématem byl boj za hlasovací právo pro ženy a základní formální práva, právo vlastnit majetek a tak dále. To se týkalo z velké části žen, které byly příslušnicemi středních a vyšších tříd, což bylo socialisty kritizováno v té době. Já tady mám citát. Je to citát ruské revolucionářky Alexandry Kolontaj z roku 1909. Konečný cíl proletářek jim samozřejmě nebrání v tom, aby toužili zlepšit svoji pozici již v rámci současného buržoazního systému, ale uskutečnění této touhy je neustále blokováno překážkami, které vyplývají ze samotné podstaty kapitalismu. Žena může mít rovná práva a být skutečně svobodná pouze ve světě socializované práce, harmonie a spravedlnosti. Feministky to nechtějí a nedokážou pochopit. Myslíš si, že když bude rovnost formálně uznána literou zákona, budou si moci pro sebe vydobít teplé místečko ve světě plném útlaku, zotročení a spoutání, slz a útrap. A to je určité míry pravda. Pro většinu proletářských žen by rovná práva s muži znamenala pouze rovný podíl na nerovnosti. Ale pro pár vyvolených, pro buržoazní ženy by to skutečně znamenalo otevřenou cestu ke dříve nepoznaným právům a privilegiím, kterým se doposud těšili pouze muži z jejich třídy. Ale každý nový ústupek vydobitý buržoazní ženou by jí dal pouze další zbraň proti její mladší sestře a vedl by k dalšímu prohlubování příkopu mezi ženami těchto dvou společenských táborů. Jejich zájmy by byly v příkřejším kontrastu, jejich aspirace ve zjevnějším protikladu. Tady se projevuje, jste to tam slyšeli, jeden z hlavních momentů, který vlastně je předmětem kritiky na adresu feminismu, a sice, že není schopen dostatečně dobře reflektovat sociální rozdíly mezi jednotlivými ženami a že tudíž pracuje s představou, že všechny ženy mají jaksi nutně, protože jsou ženy stejné zájmy, což nemusí být vůbec pravda a většinou dost často taky pravda není. To samozřejmě bylo hodně vidět v téhle době, která skutečně byla dobou vyhroceného nějakého třídního boje, dejme tomu. Na druhou stranu vlastně variaci na tohleto bychom mohli říct i dneska, pokud jde o nějakou, dejme tomu, liberální odnož feminismu, to je takový ten přístup, který má pocit, že se něco vyřeší, když bude víc žen v dozorčích radách firem a podobně, protože když bude víc žen v dozorčích radách firem, tak jediné, co se stane, je to, že pár takzvaně úspěšných žen se dostane na nějaká teplá místečka.
Samozřejmě se to pravděpodobně zaplatí tím, že budou muset poslouchat, že jsou sobecké kariéristky a tak dále, ale nicméně pro, jako vlastně budou si celkem v pohodě žít a pro, nevím, prodavačku v Albertu se vůbec nic nezmění tím letím. A to nemluvě vůbec o tom, že tyhle ty argumenty často vycházejí z nějaké esencialistické představy o tom, že důvod, proč je potřeba tam mít ty ženy, je proto, aby tam někdo reprezentoval ten takzvaný ženský pohled. Je otázka, jestli něco takového existuje. Tak to je jako jeden, to je jedno z hlavních témat, který si myslím, že je rozhodně stále aktuální. Pak tady máme druhou vlnu feminismu v 60. letech, kde už se to trochu komplikuje, protože to myšlení se diverzifikuje feministický a objevují se různý proudy. Jeden z proudů je právě ten, který se trochu snaží v přiblížení feminismu a marxismu. K tomu se potom právě dostanu. Tam se objevují věci typu otázka nějakých materiálních základů, ze kterých vyrůstá vlastně utlak žen, věci typu domácí práce a podobné věci. Zároveň ale se tady objevují radikálně feministické proudy, které přichází z historii patriarchátu a s představou, že vlastně to genderové dělení je primární a všechny ostatní jsou až druhořady. To pak ještě bude mluvit Šáfa v větším detailu. Nicméně tady právě už se trochu naráží na ten základní jakoby filozofický rozpor, který je v té debatě. Mají společné samozřejmě to, že oba se snaží řešit otázku útlaku člověka člověkem, co k tomu vede a tak dále, ale liší se v tom, co považují za tu základní analytickou kategorii, ze které vychází. Pro marxismus samozřejmě je to kategorii třída, pro feminismus, aspoň teda v některých jeho variantách, to bude gender nebo prostě nějaká ta identifikace. Problém je samozřejmě v tom, že minimálně na té teoretické rovině není dost dobře možné, aby platilo obojí najednou, protože prostě primární může být jenom jedna věc, což je asi jasný. Takže tady je právě trošku problém, pokud se člověk pak snaží ty dva systémy nějak integrovat do jednoho teoretického systému. Jo, když bych měla dát úplně jako právě trošku jako zjednodušený, ale dejme tomu příklad, tak je otázka, jestli teda větším útlakem ve společnosti trpí muž jako dělník, jakožto vykořisťovaný, anebo žena, která je třeba z buržoazní rodiny, protože ta je zase utlačovaná samozřejmě jakožto žena. Takže tady by právě odpověď na tuto otázku závisela na tom, který z těch analytických přístupů zvolíme, ale právě, jak už jsem mluvila o tom 60. letech a těch tématech, se kterými se tam pracovalo, tak tady se to začíná trochu problematizovat. Tohleto základní dělení. Protože například je samozřejmě otázka, jak by se definovala třídní příslušnost ženy, která je ženou domácnosti a nějak se nepodílí na výrobních vztazích. Když bychom vzali tu skutečně nejzjednodušenější verzi nějaký marxistický definice třídy, tak bychom řekli, že takováhle žena nevlastní žádný výrobní prostředky, tudíž logicky nemůže patřit teda ke kapitalistům. Přitom ale zároveň asi je jasný, že to jako nedává úplně smysl, protože říct to manželce továrníka, že patří k proletariátu, nedává smysl. Minimálně proto, že se podílí na životní úrovni svého muže, má nějaký služky, chůvy a tak dále pravděpodobně. Že? A vlastně žije z prostředků získaných vykořisťováním, byť sama není tou osobou, která ho jakoby provádí. Nicméně prostě cítíme, že to je trošku komplikovaný místo tohleto. Že? Třeba právě v té knížce, co jsem inzerovala v té anotaci od Michelle Barrett, tak tam ona mluví o tom, že žena má dvojí vztah k těm výrobním prostředkům, svůj vlastní a zprostředkovaný, může sama
vlastnit něco, může být kapitalistkou, aspoň čistě teoreticky, ale může být zprostředkovaně právě skrze to, že patří vlastně do té rodiny. To by byla jedna rovina, jak se dá tato věc problematizovat. Druhá možná rovina, jak se dá tato věc problematizovat, je říct, že žena v domácnosti vykonává nějakou domácí práci, která může být taky chápána jako druh odcizené práce, protože její produkty jí nepatří samozřejmě. Tak, to je jenom takový jako rychlej nástin třeba těch témat, kterých se můžeme dotknout potom v diskuzi. Nicméně ještě důležité je si zmínit, že jakkoliv si myslím, že to jako je velmi těžký sloučit na nějaký ty analytický úrovni, tak z toho vůbec neplyne, že by byl problém to sloučit na rovině politický nebo nějaký reálný politický praxe. Protože to, že dávám něčemu přednost v úzovkách na ty analytické rovině, neznamená, že popírám to ostatní v těch reálných projevech. Což zase ale nepopírá to, že to tak se občas stává. A z toho pak vychází další vzájemná kritika, kdy budou feministky vyčítat marxistům, že podceňují tu ženskou otázku, nebo respektive, když to velmi zjednoduším, mají pocit, že až přijde revoluce, tak se samo od sebe všechno vyřeší a není potřeba tomu nějak jako zvlášť se věnovat. Naopak ta odpověď na tohleto by byla, že zase marxisti budou vyčítat feministkám, že zbytečně dělí jakoby ty pracující a poštvávají jednotlivé části proti sobě, z čehož ve finále těží vlastně ty kapitalisté. Že? Je tam spor, o, jako pokud jde o jaký historické otázky, protože samozřejmě na rozdíl od, dejme tomu, útlaku dělníků v kapitalismu, genderový útlak jako je historicky starší, jako je starší kapitalismus nepochybně. Je otázka, jestli je skutečně starší než vůbec třídní útlak jako takový, například Engels v té knize, když ještě budu citovat, si myslí, že to vlastně jde ruku v ruce. Jo, nicméně třeba určitě by se dalo říct, že v kapitalismu nabírá nějaký specifický podoby a tak dále. A s tímhle vším je potřeba pracovat. Tak. Pak je ještě tady jeden bod kritiky, který už bych zmínila jenom skutečně letmo. A to je, že zase některé varianty feminismu mají tendenci příliš se zaměřovat na otázky osobní identity, které jsou nepochybně důležitý, nicméně zase z pohledu nějakého materialistického světonázoru je problematicky domnívat se, že ty bitvy lze vybojovat na téhletý úrovni, protože ve finále všechno to vychází z nějakých materiálních podmínek, ve kterých žijem. Tak, to by bylo k těm hlavním bodům té debaty, nebo aspoň ty, které mě přišly jako nejzajímavější, můžeme se pak o tom dál bavit. A posledním tématem, k němu bych se ráda věnovala, je téma rodiny, protože to je klíčový pojem, pokud jde o feminismus obecně a rozhodně pokud jde o nějaký marxistický feminismus, jakožto přístup, který se snaží integrovat tyhle dvě věci. Už jsem tady zmiňovala toho Engelse, tak to je samozřejmě klasická kniha k tomu tématu, byť mnohem už překonaná, nicméně myslím si, že v něčem stále relevantní. A on tam vlastně dobrý dvě třetiny ty knihy jsou víceméně jako antropologický nebo etnografický studie toho, jak vypadají příbuzenské svazky rodiny u různých národů a kmenů a tak dále. Což já, když jsem to četla, jak jsem si říkala, jako proč to tady tak sáhodlouze všechno popisuje, jak funguje rodina u severoamerických indiánů, ale jako důvodem samozřejmě je to, že tady je nějaká potřeba dokázat to, že ta rodina, nebo to, co si pod tím tak představíme dneska, rozhodně není nic jako přirozeného a nutného, ale je to prostě nějaká historická nahodilost,
je to sociální konstrukt. A což jako bylo samozřejmě v té době velmi revoluční tvrzení, proto on potřeboval snést takové množství jako empirických vlastně důkazů. Samozřejmě je to vlastně dost revoluční i dneska. Stačí se občas podívat, jak některý lidi brečejí nad tím, že se rozpadá tradiční rodina, konzervativci a tak dále, což je mimochodem paradox, protože kdyby to skutečně bylo tak přirozený a vrozený, jak oni si myslejí, tak by se neměli důvod bát, že to vymizí. Takže vlastně tohle, to, jak s jakou vehemencí to brání, jenom dokazuje to, že je to vlastně sociální konstrukt. Ale to je tak na okraj. No, každopádně, jak už jsem trošku na to narazila, tak Engels v té knize přišel s teorií, že útlak ženy neexistoval vždycky, že vznikl v konkrétních historických podmínkách a byly to stejné podmínky, které vedly taky ke vzniku společenských tříd. Je to situace vlastně vzniku soukromého vlastnictví. Zjednodušeně řečeno, ta teorie vlastně jako říká, že jakmile začalo být možné hromadit nějaký majetek a nebylo už jako všechno ty komunity, tak vyvstala potřeba předávat ho dalším generacím, což vytvořilo potřebu toho muže, že ho zajistit si, že bude živit skutečně ty vlastní děti a ne nějaký cizí. A což pak vedlo k tomu zavedení principu monogamy a prostě tomu jakoby té rodině, jak to známe dneska. To znamená, útlak ženy začíná v momentě, kdy se rodina stává základní hospodářskou jednotkou. Tady je k tomu ten citát. První třídní rozpor, který se objevuje v dějinách, spadá v jedno s vývojem antagonismu mezi mužem a ženou v monogamním manželství a první třídní potlačování je potlačování ženského pohlaví pohlavím mužským. Takže tady je zajímavý, že on vlastně v tom vidí další typ jako třídního antagonismu, což je zajímavý. Filozoficky nemyslím, jako je otázka, jak moc to pak zapadá do toho zbytku té teorie, ale minimálně v tom, že to je jakoby podobný typ útlaku, dejme tomu. A no, řešení vidí ve zrušení jednotky, rodiny sobě hospodářské jednotky a zbavení ženy výlučné odpovědnosti za domácí práci, práci s péčí o děti a tak dále. A ji zapojit do produktivní práce, protože skrze ní právě člověk se vlastně může osvobodit. Teda ještě jeden citát někde. Základem moderní monogamní rodiny je zjevné nebo zastřené domácí otroctví ženy a moderní společnost je masa, která se jako z molekul skládá se samých takových rodin. Muž musí dnes, aspoň u majetných tříd, ve většině případů na rodinu vydělávat a živit ji a tomu dává postavení vládce, které ke své ochraně nepotřebuje zvláštních právních výsad. Je v rodině buržou a žena je v ní proletariátem. A dále. První podmínkou osvobození ženy je, aby celé ženské pohlaví bylo znovu zařazeno do veřejné výroby a to, že zas vyžaduje, aby monogamní rodina přestala být hospodářskou jednotkou společnosti. No, to si myslím, že je dostatečně výmluvný. Rodina, nebo respektive ta rodinná ideologie je základním místem nebo nástrojem útlaku žen ve společnosti. Jak už jsem vlastně zmiňovala v úvodu, tak nutí ženu a vlastně i muže, byť jako po každý jinak, přizpůsobovat se velmi úzce definovaný roli, kterou chce, aby hráli. Klíčovým momentem ovšem, který odlišuje vlastně marxistický feminismus, jako marxistický přístup k tomuhle od jiných směrů, je odpověď na otázku, kdo z tohohle toho systému těží. Protože jestliže, dejme tomu, některé varianty feminismu budou říkat, že z toho těží muži, ať už jako celek nebo jako muž jako jednotlivec, tak z pohledu marxistického z toho těží kapitalismus nebo respektive ty kapitalisti. A což to je velmi podstatný rozdíl, protože jde tady o to,
kde vlastně, odkud vychází ten útlak jako celospolečenský fenomén. Samozřejmě mohli bychom říct, že muž jako jednotlivec těží z toho, že mu někdo doma vaří a pere. Byť i na druhou stranu to je trochu sporný, protože on je s tou samou ideologií tlačen zase do pozice toho, kdo výhradním živitelem je té rodiny. A je otázka, jestli je to skutečně lepší, nebo je to skutečně záviděníhodná pozice. To už pak jako, no, to je k diskuzi, ale každopádně problém je v tom, že útlak je celospolečenský fenomén a není založen v těch individuálních vztazích, ale v těch materiálních podmínkách společnosti. V těch mezilidských vztazích můžou se samozřejmě projevovat nějaké jeho symptomy, ale není toto místo, odkud vychází. Z toho ale samozřejmě plyne, že vyřešit tu situaci je možný jedině změnou těch materiálních podmínek. Takže i kdyby čistě teoreticky jsme si představili situaci, kdy všichni jako muži přijmou, že teda jo, si vykašleme na ty genderové role a budeme to jako dělat férově a tak dále, tak to prostě samo o sobě tu situaci nevyřeší, protože tady je nějaká ideologie, která ty lidi k tomu tlačí a ta má za sebou vlastně hrozně silný nějaký mechanismus, i kdyby prostě, jakože i kdyby člověk třeba chtěl vychovávat svoje děti tak, aby nebyly tím vlastně poznamenaný, tak stejně prostě se rozhodí ve škole z reklam, jako z televize. Stejně k tomu prostě nejde se zcela vyhnout. Tak. A když mluvím o té rodinné ideologii, tak je to to, co jsem tady trošku už naznačovala na začátku. Je to prostě ten tlak té společnosti, který ženám říká, že nejsou pořádnými ženami, pokud nemají děti, nebo že jsou špatnými matkami, pokud chodí do práce a dávají děti do školky a tak dále a tak dále. Samozřejmě důvod, proč se to tak strašně dobře udržuje, tyhle ty věci, že jsou výhodné pro ten systém, jak jsem říkala. A když říkám, že pro kapitalismus je výhodná instituce rodiny, tak to znamená, že vlastně mu to umožňuje, řekněme, outsourcovat do téhle tý privátní sféry některé náklady, který vlastně by jinak nesl sám. Což je zase otázka reprodukce pracovní síly. Ten systém potřebuje samozřejmě nový a nový generace pracujících, ale místo, aby se jako o jejich výživu a výchovu a tak dále postaral sám, tak vlastně deleguje to ten úkol na tu rodinu. Jo, tady už se blížím ke konci, šlo hrozně dlouho asi. Tak. Zároveň ale, a to už je zase jako k diskuzi, protože samozřejmě je tady ten nepopíratelný fakt, že ta genderová nerovnost je prostě starší než kapitalismus, takže jako, ano, jako v kapitalismu nabývá nějaký specifický podoby a je pro něj výhodná a proto vlastně ji tak rád udržuje. Na druhou stranu prostě existovala v nějaké podobě už předtím. Ještě mám poslední citát právě z knihy Michelle Barrett. Kapitalismus nejen převzal a prohloubil rozdělení úkolů, ale rozdělil pracovní sílu na ty, kdo pracují za mzdu a ty, kdo jsou závislí na mzdě jiných. Kapitalismus nevytvořil domácí práci nebo takzvaně ženská odvětví placené práce, ale vytvořil soubor sociálních vztahů, ve kterých byly preexistující rozdíly nejen reprodukovány, ale upevněny v rozdílných vztazích k systému práce za mzdu. To znamená tady nějaký moment dělby práce, který je výhodný pro ten systém, protože no, to už je zase, už to bylo zmíněno. Jakmile je třeba možný označit, jakmile se stane, že nějaké povolání je takový, kde se koncentrují ženy, tak vlastně to umožní tomu systému jim vyplácet menší mzdy z důvodu, o kterých jsme už mluvili a tak dále. Já už to nebudu příliš protahovat, myslím si, že se můžeme k těm věcem vrátit k debatě a dám slovo Šáfovi.